Jo. Mapůl je teda High Orbit, který jsme viděli jako první mapa, Kaidar in Depth, Tempest, Discord, For, Scourge Heaven, Terrador Keep a Ruined of Tarsonis. Poslední dvě mapy vůbec neznám, Discord For a Scourge Heaven jsou známé mapy. Kaidar in Depth přišla do Mapůlu, myslím, že v druhé nebo v třetí sezóně, takže tu taky moc neznám. A uvidíme, jak se s ním oba dva hráči poradí, spíš všichni čtyři. Tady mají do další mapy, kterou je Tyrador Keep. Mapa už se nám načítá, já jsem tady ještě něco potřeboval dořešit, takže neumím mluvit naraz a máme tady mapu teda Kaidar in Depth, jestli se nepletu, a zvláštní mapa, velice, velice netradiční vzhled, takže máme tady stav utkání 1-1 Stomikus spolu s Horodem, dva čeští zergové proti
dvojici z týmu S, což je německý tým. Máme tady Jaxe jako zeleného Terana a s ním v týmu Viper jako žlutý Protoss. Viděli jsme dvě mapy, na té první mapě zvítězil český tým hodně dobře, hodně zajímavě, zajímavým stylem, vlastně hodně expanzí a následná velice silná agrese. Ta druhá mapa byla také hodně dobrá ze strany V3C, ale přece jenom tanky a nebo tanci a právě ti Thorové udělali obrovské škody v protiútoku, kde vlastně Tomikus dělal doom drop se svou armádou podporovaný hororovými mutaliskama, tak bylo to velice, velice těžké ubránit už tenhle ten push od teranského hráče. Proto se zničili, ale Teran to vyhrál. Jax to otočil nakonec. Oba hráči už samozřejmě scoutují, respektive Jax teďka bude posílat svého SCVáka na scout. Dva baráky už se nám tady staví, takže vol je kompletní. Tomikus se sem vůbec nedostane, ale teďka tady má možnost. A vypadá to, že by tohle měl stihnout, ale tak je to stihl, takže se tady podívá všude a Jax naštvaně zavírá supply depot nahoru a tohle to bylo hodně dobré. Wow, Viper jde do velice, velice rychlé expanze a Tomikus to vidí, je to tak, Tomikus to vidí, ale stejně reaguje i Horror a Horror je ten, který si zabere svoji expanzi, zatímco Tomikus zůstane na jedné bázi. Podíváme se trošku po mapě, máme tady zlatou expanzi, která je bráněna rozbitelnými kamery, které mají trojkový armor a 2000 HPček. Máme tady zadní vchod, který má stejně HPček a stejné armory jako ty kamery na Goldě. A to si musí samozřejmě oba dva hráči hlídat ty kamery, ale už jsou tady dobře postavení overlordi. Jedna expanze zde a další zde, což je venku. Je to taková přirozená expanze pro spíše teda Horora, než pro Tomikuse, ale samozřejmě ten creep se rozšíří hodně, hodně rychle s pomocí samozřejmě dvou zergů. A uvidíme, jestli to bude nějaká rychlá agrese tady z těch kamenů, které teďka nemají vůbec hráči z týmu SSC vůbec scoutované, ale první mariňák už nám teďka míří se svým kamarádem druhým mariňákem. Obsadit možná k Selenie, nebo vynutit nějaké jednotky, ale omlouvám se, už tady máme prvního mariňáka, který tady bude čekat právě na tenhle dostavený bunkr, ale mariňák byl zabit, ale pozor, dva mariňáci jsou zase v pohybu, na to si určitě musí dát pozor a kam jde tenhle mariňák? Kam jde tenhle mariňák? Na to pozor, je to Turax, na to nesmí zapomínat, dva Baraxi dělají obrovské škody právě proti Zergu. Tenhle ten bunker vypadá to, že nebude dostaven, byl zrušen a máme tady nějaké kajtování s těma mariňákama. Battlefield 3 proti Zergu. Ale nakonec Zergové to dokousali, ani ne speedingové, ale imbalance. Command Center pro Jaxe už se nám za chvíličku bude dostavit, máme tady nahozenou mulu, supply depoty se nám staví za mineral lineou, mainu, vidíte to, co vidím já? Vidí ten mariňák? Asi ne? Každopádně, Tomikus má svoji expanzi, Horror bude mít další expanzi a stejně oni stejně jako v té první mapě, oni chtějí překvapit svého protihráče počtem expanzí, jaké si budou zabírat. Teranský hráč už má svůj expu za polovinou a bude s ním přelítávat samozřejmě tu přirozenou expanzi před main Vipera. Samozřejmě poté, co z ní udělá... Tenhle ten mariňák neviděl tuhle svou expanzi, což je určitě dobře pro naše zergy. Jak jsme na tom s dělníkama? Máme tady 40 dělníků pro hora a jenom 21 pro Tomikuse. To se může určitě vymstít. Tomikus si přidává dalších 6 dělníků, aby dohnal nějak ten počet. Techuje na lér ve stejný moment jako Horror. Uvidíme, který